máme irský hody, tak kdo chce, pojďte dál. Vaříme ryby z vody, tak až mávnu, tak to pál kurva soudek, vole, potřebujeme. Ty vole, pěkný, pěkný kytarový soli, teda kytarový soličku. Dámy a pánové, podívejte se na tu ráderu, ty vole. Ne, počkej, asi. Ale kámo, žere to. Ne, potřebujeme, už jsou všechny. Máme tři makrelky. Tak to je velká paráda, tak to je velká paráda. Dámy a pánové, vás vítáme samozřejmě zpět u našeho tady let's play přežívání, samozřejmě na raftíčku. No a dneska už máme tady samozřejmě už udělaný nějaký ingoty a takovýhle věci. Ještě mi teďka myslím, že zbývá jeden. A já super, chci tady. Super. Kapten, návrh! Kapten! Co? Já už bych to tady nezablokovával. Udělej kurva tu. Pomoz mi. Kotvu! Kotvičku, no kdy já ji chci udělat, ale kotvičku. To není tak jednoduché. Kotvička! Kurva. Kotvička! Kotvička, pojďte mi kotvička. Hele, dělej se, důstojník, prosím tě. Důstojník, ano. Potřebuji po tobě, abys tady proskoumal ostrov, já to tady zatím zakotvím. Rozumím, kapten. A než se tady teda přepeče ten ingot ještě. OK, kapten, rozumím. Samozřejmě dneska bychom chtěli rozšířit náš vor, že jo, Ríšo? Dneska bychom chtěli rozšířit náš vor a taky máme nějaký palmový semínka tady, 4 dokonce. A chtěli bychom zasadit víc palem, protože prostě, jo, jako... Už si prostě připadáme. A prvně jsem vám chtěl ukázat tady tu rybku velkou, to je takzvaná catfish. Kolikrát se z toho dokážu já najíst, jo? Tak, jednou, po druhé, po třetí, tyhle, třikrát. Kámo. Pěkně, kámo, pěkně. Zhruba takových 60%, ty já tě slyším, zhruba takových 60% jídla mi to doplnilo, no tak to je mega mazec, to je mega super, mazec. Dívej se, já si tady dám anchors, potřebuji teda lana, a jo, já potřebuji teda tu... Co potřebuješ? Jasný. Já už teďka teda můžu vycraftit stationary anchor, což je kotva, která by měla... Tož to si děláš prdel, tož to je extrémně velké jako. To nevadí, tak však kotva musí být, že jo? Jako. OK, no tak já musím ale rozšířit Rishovor, protože... Tak kámo, tady jako... tím směrem, já nejsem, na mě vidíš, vidíš mě, hej, vidím tady tě, jsem. Vidím tak tě, tady tím směrem na druhou stranu, přesně. Ano. Tak tam poplujem potom, protože tam je surovin, kámo, já jsem první důstojník navigátoru, úplně total. Dobře, kámo, já jsem mapař. Dobře, důstojníku, jsi mapař, tak vole, dobře, já jsem kapitán. něco jsem teďka potřeboval, úplně jsem to zapomněl, rozšířit dvor jsem chtěl, jasně, potřebuji plastíky, rozšířit to jsou tady v té zadní. Hlavně, jak to má Luke štábní kulturu, ať teplý samé surovinou. Štábní kultury, neboj se nic, já všechno umím, všechno znám, všude jsem byl. Ty jsi však Vietnamec. Takže ano. No, vole, ti jsou tam teďka nemocní, vole, úplně maximálně. To jsou Číňani, to si pleteš, ale ono to je všechno jedno. Vole. To je, no. Je to jedno. Mě zaujímula jedna věc, jak tady máme ten strom, nebo respektive ty nástroje. Tak mě zaujímuly ty nůžky, kam. No. Já si myslím, že když půjdeš a budeš mít potom nůžky, takže to není jenom na vlnu, ale i na ty lístky tady. Možná. A nebo zajímavé. Taky možná nedám, já pánu. Možná, jakože že by skatovali. Ríšo, pojď za mnou, prosím ano, tě, jo. Ano, já valím. Chci jenom... Ano. Chci Pobírej. Jenom tady, abys... Ano. Ty vole! Kámo, ty jsi mi ho poslal na hlavu, ty vole. Dáme, to pánové, si děláš srandu? Dáme, pánové, máme tady kotvu. Já chci první důstojník. Tak pojď. Kapitáne, ty nic neděláš, jo? Ty nic neděláš. Ne, já dávám rozkaz. Ty jsi to udělal dřív, než jsem dal rozkaz. Promiň, já to vytáhnu, promiň, dobrý. Je to vytažený. Ty krávo, mě to skoro chyštilo do čela, kochu. Ať ti to neučíste tu tvoji pěšinku, kámo. No, jako v pohodě. Důstojníku. Ano. Zakotvěte loď! Zakotvěte! Kapten! Tak to je mega mazec. Dobrý, já jdu tady ještě obdělat jakože takhle. Fajn, já si... Ej! Ona ta kotva později možná ji přemístíme, protože ona není úplně v centru a loď taky nemá centr, takže ona má totiž dva bloky. Ano. My jsme to dávali od T-Coyoty, to mě trošičku vytáčí. Ale jako stává se. Já se tady napiju, hned nechám přepekat samozřejmě zase vodu. Máme ještě prosím nějaký dřevo, máš u sebe nějaký dřevo tam další? Dřeva máme hrozně moc, ne? No, jako nevím, já jestli jsi tam nedal do dalších čestek, já jsem tam teďka měl 20, poslední. Kámo, ty jsi to vybral to dřevo? Tak to no, tady jako, nebudeme moc být, ale... No, to... ona to žežrala jako pec, vole. Máš tam, ona... kámo, 60 dřeva, jako, ale... 60 dřeva ještě? No, teďko se to tam dodal. Ono to teďka jako bude náš největší ten... A proto dneska budeme dělat palmičky. Palmičky? Pojďme na palmičky. Palmičky. Já jdu dát palmičky dělat a ty zatím můžeš sbírat věci na ostrově. Určitě. Důstojníku, nebo plukovníku, nebo jak ti říkáme. Důstojník vlastně. Debile, vole. První jo, důstojník. Šek, a vole, první si tam první? Slyšel, první. No dobře, tak si první, kámo. Jsem první, jedinej, první vole. Důstojník, protože je jedinej, vole, kudák. OK, zase tak jako velkou loď nemáme, že měli dva důstojníky, že jo, řekněme si to na rovinu, vole, jako. OK, potřebuju listový. Třebu listovíčko, železíčko, tak ať tohoto udělám daleko víc. Ještě jedný hýdže. Takže tam lens. A uděláme. Luke, surový ryby potřebuju. Surový ryby? Surový. Surový ryby, tady máš 2, tady máš 4, tady máš 5. Děkuju.
Umíš počítat dobře. No prdele Milošu, ty mě tak sereš, vole, ty kluku šata. Hoku, myslíš, že tady můžeš sedět na žralokově jak v Arku? Asi ne, že? Asi. Jenom tak mě to napadlo, vole, že bychom měli takovou dopravní prostředek. Tak to tě napadla hrozná píčovina. Že bychom měli nomé ty, jak se tomu nadává, mé otěže, až bychom měli jak motor. Nomé žraldo. Dáme, pane, to asi nefunguje, že? No, pište prosím do Bohnic, že jim tak jeden příslušník tady. Jeden příslušník se domestikuje žraloka, sorry, vole. Tak, okej. A tak, super, paráda, už se to rozvíjí. Na druhé straně uděláme v podstatě to samé, ale tam se ještě ta stěna rozšíří vlastně o jeden bloček. Jo, to bude perfektní, to bude perfektní. Ty, já tě vidím, ty hajzle, můžu do něho pichnout, já bych... Dámy a pánové, řekněte nám, jak máme zabít tyhle skurvený racky, vole, protože už mě nebaví, vole. Ne, my je nebudeme zabíjet, my si je možná chytneme. Hele, pojď sem, pojď sem, kámo, pojď sem, já dělám hody, vole. Děláš hody? Pojď sem. Hochu, pěkně, to vypadá jak Mickey Mouse. Nebo beraní rohy, vole. Ty máš dneska jako docela dost zajímavou fantazii, musím říct. Já jsem zvědavý, co uděláš, až já se vynořím z té vody a vyberu tam ty suroviny. Jako tady no, já budu velice šťastný jako jedině. Já tady dám zasadit brambůrky, jenom já to zaliju znova. Ta kotva, tak to mě teda nadchlo úplně maximálně. To mě taky. Já se napiju, počkej. To jako mě taky. Takže. Já se tady jedním se napiju a jednou zaliju brambory. Kde máme? Kde máme surky? Tady jsou surky, takhle by to... žralok hodíme ho sem. Jasný. Počkáme. Máme 4 semínka, ještě musím udělat dvě tady ty věcičky, to jako ještě bude docela randa. Ty vole, počkej, já potřebuji plaňky a potřebuji... Potřebuješ plaňky? Já potřebuji úplně jako hromadu věcí. Vůbec na to nešel, já to potřebuju. Smula, tak teď. Kámo, žralok bere. Na co bere? No na co asi. Jo, tak běž, pod vodu. Nemám jít s tebou? Ne, já půjdu, s tebou já na chvíli. Nebojím. Já se nebojím, za chvíli, Luke, proč mi nepomohl, ty vole, budu tě tahat zase do lůžka, vole. Víš dělat to, co máš, vole, jinak to nestíneš. Dobře. Víš, někdy tady se krásně rád plavu se svou, prostě sám se. No, plavu si sám se svou. Jsem chtěl říct, sám yourself, vole, jsem chtěl říct, víš. To je asi. OK, no tak dobrý, tak tady Warner rozšíříme, protože to máme zakotvený úplně na... bačůvku. A však můžeš vyplout trošku. Já vypluju, když neboj se, dívej. Ale nemám důstojníka, aby mi odkotvil, vole, takže. No, tak to máš blbý, vole. Důstojníku, vole. Důstojník je pod vodou, sbírá suky. Se flákáš, vole. Jestli ti tam půjdu pomoct, tak ztratím čas. Ne, pohoda, běž. Kapitán musí u mě všechno. Běži, kapitán je tady za všechny a všichni za jednoho. Takže pohoda. Tady nejsou plaňky, já tam musím dát dřeva. Jestli teda ještě nějaký máme. Posledních 20 dřeva. Takže... Máme tady lahodnou hudbu piana, to se mi líbí. Vole. Ale pěstujeme stromy, takže už je to... Ne, asi lahodná hudba piana, to je oč tu běží. Já tady skácím stromečky, nebo jeden minimálně. Kokonat, výborně. A pojď ještě semínko, musí padnout semínko. Jako lidi, hej, tady to je úplně hrozně moc. Nechal jsem se kvůli tomu kousnout žralokem jednou, nechám se kousnout po druhý možná i. Ale je to hrozně moc tady. Jo, tak to je super, to mě těží. Možná si kvůli tomu nechám i utopit jako. Ne, to nedělej, to Lukáš nedělej. Lukáš mě vždycky vzal dobře no, a vyndal mě z vody, takže. To jsem já takovej brač, ty vole. Dobrý, už se topím! Dobrý, pak ho máme, pojde. Vole, ať se podívám, když tak mi řekni aspoň kterým si směrem. Já odkotvím loď, ahoj. Čau. Tak, Luke, doprava by to chtěl, doprava by si valil. Stůj, kámo. Jo, už jsem to zakotvil, pojď. Dobrý. Jsem se lajk, že mi tady fakt necháš, víš? Ne, já jsem akorát potřeboval, já tady potřebuji udělat loď. No, nelži jako. Aby jsem, cože? Nech toho. Tak, plastíčky. Tak, druhá návnada. Házím. Druhá návnada. Máš prut ještě, nebo nemáš? Ne, nemám, já ho vždycky zničím, protože prostě je to takové jako nejlepší. Je tak. Nebo ne, není to nejlepší. Kamu, kamo to koušeš, ty vole. To jsem teď nepobral. Já jsem taky nepobral. Žralda se trošku, nevím, jako, je trošku mimo, ale... No tam hodíme maso a on Hodička. Začne žrát prostě dřevo. Dáme hinč, tak, tady se určitě přepeklo železo, takže tam zrovna švihnem ingot. Hochu, tak to mě tak baví. Dámy a pánové, mě to tak začalo bavit teďka, okay. jak už se rozšíříte. Pojď sem ke mně, já mám takový podezření. Co? Nezdá se ti, že tady ty chaluhy... No. Zářej nějak? Nedá se to něčím sebrat? Zkuste něčím sebrat, ty máš hodně těch nástrojů u sebe. Mně se zdálo, že ty chaluhy zářily, jestli se no, to... No, to je asi jenom odlesk toho, jak kdyby břehu. Je to asi možný. Ono to dělá, jak kdyby u toho břehu, vidíš to? Každopádně sbírám jak vlázen. Ono je tam jak kdyby taková bílá čára. Ještě jsem se chtěl podívat, jak ten ostrov vůbec vypadá, víš co? Já jsem tak jako mrknul, je nádherný, dobrý, jdu zpátky. Truhla tady nebyla, že? Ne. Truhla tady nebyla a my vlastně můžeme i lopatu a tady tyhle ty věci, já bych to možná vyzkoušel. Když tam napište do komentářů, k čemu je lopata, tu bychom si mohli vyzkoušet zase příště, protože vyzkoušíme já nevím, jestli to mám zkoušet, vyzkoušíme příště asi. Jo, kámo, nedělej to hodně, potřebujeme udělat každopádně základní věci a to jest žrádlo. Přesně Gigant claim! Brokovnici na racky,
Wow. Dobře, to asi neuděláme dneska. Brokovnice na racky, jo, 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 to si říkal. Vnímal jsem tě, já jsem tady nabral něco, z čeho budeš úplně vyvržený jak borvaň, tyjo. Chtěl jsem se tě zeptat. Pojdej. Potřebuji dřevo. Potřebuji dřevo? To jsi školcík asi. Já ne, ale jako chtělo by to. Chtělo no, by kámo, to. Nemáme dřevo, musíme odplout z ostrova, takže já půjdu s tebou určitě pod vodu. Pojď pod vodu, protože tady to je hrozně moc. Protože já se nemůžu, nemůžeme se jinak jako rozrůst. Tady ten ostrov, ten nám dal ty vole Ježíš úplně nahned. Jo? Prostě tady, ano, dobře. To je jasný, kámo, tak já v tom věřím, věřím na víli prostě. A jo, a jo. Jo. Miloš nám tady už kůše do vora. Ty, táhni hajzle, já tě vidím. Tak. Proč ti žraloci jsou tak blbí? To je jenom evoluční stupeň, je nula. jestli budeš mít návnadu, tak udělej návnadu. Protože už je tady a jde po mně. Jo, okej. Okej, já udělám teda návnadičku. Tady mimochodem máme hodně přepečenýho masa, tady tohle to jsou salmoni na tři kousnutí a toto je catfish. Tak já jdu nahoru a musíš to návnadu. Já jsem všechny ryby přepek, takže já si musím udělat průtek. To je hrozně špatně, to je hrozně špatně tady to. No jako není to nejlíp, no. To nesmíš dělat, já mám jednu rybu u sebe. Máš u sebe jednu rybu, takže mě stačí, no ale stejně nemáme druhou. Takže musíme určitě udělat tu, určitě udělat průtek. Tom, že mám na průtek suroviny, jinak jsme v kaši. 6 plaňků potřebuji. 6 plaňků, dobře, mám. Já tady ještě, máš 6 plaňků? Mám. Dobrý, tak udělej. No. Kde pak tě máme? Jo, ty jsi úplně tady objevil jak Fantomas normálně. Jo, já si udělám jenom průtek. Tak, šup. A tady máš zbytek. Mm-hmm. Tady máš zbytek a my chceme udělat návnadu, že? Návnadu, ano. Jasný, pohodička. Už se nám zase stmívá lidičky, hele. Už to zase tady... Nedá se nic dělat, tentokrát to nebudeme zrychlovat každopádně, protože tady těch věcí je hromada, fakt velká hromada. Tak, mám další rybu, já to tady zase udělám tak, aby jsem to prostě zlomil, no a potom samozřejmě s Ríšou půjdeme pod vodu. OK, každopádně já jsem tak nějak rozdělil tady surovinky a rozdělili jsme si tady prostě věci, taky jsme vám samozřejmě tady nechali ráno. Já jsem narybařil, udělal jsem nám dvě návnady a my se teďka pustíme s Ríšou pod tu vodu. Tak už tam jsem, protože ty jsi na druhé straně ostrova. Já riskuju hrozně moc, riskuju pro nás. Já tě nevidím, hochu, jak tady není ta skupina, jak mi to mám ten navigátor. Ne, já si vole, na druhé straně ostrova jsem přesně tam, na, jakoby jak máš zájet lodi, tak tam jsem. Zájet lodi. Teďkon se vynořím. Nazdar, vpravo, ej! Jo, už tě vidím, paráda. Já teda hážu sharkbait, pojďme. Házej. Udělal jsem dvě, protože myslím si, že nám jedna nevyjde. Tak, kde pak máme Mildu, vole. Mildo, máš tady večeřu, pojď si pro to. Mildo, neser, nekusej nám do tého voda. Chtěl bys tady být na dovolence, víš jo? Určitě, hrozně moc bych. Kámo mám! Ochu, co to je? Něco mám. Počkej, stůj, něco. Něco mám! Pocem! To je bedna, vyber to! Vole. Kámo, čím na tu bednu? Počkej, já se musím nadechnout, ale. Já už zaberu, jo? Vyber to. Vegetable soup, kámo, tady. A co je tady potom? Dá se to rozbít? Kámo, nestoupím na tu hlavu. Nevím. To se dá rozbít určitě, 100%. Sekerou? No podle mě. Nebo ne? Nedá. Musí se dát, tam ještě jedna bedna, to tady přece nenechám, kurva. Šmejdivo. Říkáš, to není 7 days-ko. To není 7 days-ko, já to nechci, já to chci. Kde je ten žralok, ty vole, on je nějaký rozbitej. Nevím, kámo, začal jsem se dusit lehce. Pojďme tady sbírat ty sruky. Dávám, pořád to dělám. Jo. Dí bude mě dál, teďka si to neberem. Pohoda. Tak, dívej se. Ochu, tady je to docela už dost hluboko, jako. Je to hluboko, ale zase na druhou stranu se to vyplatí. Určitě. Teďka jsme na ztrátě s čím, Ríšo, teďka jsme ze dřevem úplně totálně tragicky na to. Železo bude se pálit hrozně moc, beru ten jo, zadní. Jo, tady jsou šutry. Kámo, beru ten zadní, vole, od mýho veme, vole, facku ti, no. Tak, hele, vole, nech to. Já beru to, co vidím, víš co, já tady mluvím a já když mluvím, jsi tak se zlodě, no, prostě. Určitě ze dřevem budeme. Právě se dusím, kurva, rychlo nahoru. Budeme muset prostě zvýšit nějakým způsobem, pěkně se zvolen zblil, kam. No, bleble, já přece nedělám bleble, boj. Ale děláš! Nedělám, kurva. Ne asi, kámo, ne asi. Každopádně, kdo viděl hotel Transylvánie, tak pochopil. A jo, tady vem ještě píseček. Kámo, železná ruda Alžbětín. Železná ruda. Alžbětín, co to je, tyve? To je město. Jo, tak jo. To neznám, ty. Jo, fakt je to. Hochu, já bych chtěl ještě dneska udělat nějaké další samozřejmě na ty palmy, mm-hmm. Ty jak kdyby záhony, nebo jak se tomu nadává. Ano. Tak, já se zase za chvíli topím. Fakt jako to dřevo je hodně důležité. Je, dřevo teďka, vám, protože my máme teďka, že jo, větší grill. Ano. Kde je ten žralda, ty vole, že jsme ho nezabili. Neřeš to, jak to neřešil. Máme vlastně větší grill, máme pec, kterou jsme to teďka neměli a ta žere, no je to jak tank. Žralok, u mě. Jo, pohoda.
Za chvilku kusne do nám na den. Měl by, je tady blízko ta nám. Ukousl mu palec Ríšovi. Jo, kurva! To jsem já, vole. No, pero. My jsme docela daleko, jako. Jo, jsme hrozně moc. Já už jsem to tam vybral na té straně, takže se tady přesouvám na... Jo, já jsem šel ještě dál, já se to vůbec nebojím, jako. Druhou pohoda. Část. Já počkám, jak do toho kůsne Mildo tady. Pojď, Mildo, dej si. To je návnadíčka, jenom pro tebe. A tady to už vypadá možná nakonec, protože tady už nevidím žádný smutky. Cákáš vodou, ty vole, necákej po mně vodou. No jaký, vole, tady máš tu návnadu, ty kriple, vole. Zdržte to. Jak se krotí ti? Krokodýly? Ne, krokodýly ne. Žraloci? Achu, Milda vůbec neví. Myslím si, že jsme ho udeřili, vole, nebo píchli jsme ho do mozku. Jako. Moc silně, víte, jak. No. Je jak, vole, náš prezident, vole, při 6 atmosférách na budíku, vole. Mochu, no, dej si tu návnadu, já chci do té vody, ty blbče, vole. Močil po mně teď. To je jinak naše vláda, kámo, totálně na hovna, vole. Tu hlavu, kámo, úplně, vole. Pěkně se do toho začal stát, vole, pěkně. Kámo, Luke, já mám za to, že je to vybraný. Mám za to, že je to vybraný. Máš za to, že je to vybraný, jo? Total. No já tady mám návnadu, kterou jsem ani nevyužil, jako. To je smutný docela. Je možná bychom si ji mohli sníst asi sami, ne? Dáme si ryby. Tak, dívej, už potom pluje. Beru, ženu. Pojď ještě za mnou, tady je ještě hromada určitě věcí. Myslíš? Já si myslím, určitě, že já si myslím, že určitě. Tady určitě bude ještě něco. Musí tady ještě něco být, ne? To mi neříkej. Když by to tady Rikeš už vybrali, jo. Tady jsou dvě mědi, to určitě zeberu. To se určitě hodí. Ber. Měď se hodí, to později budeme moc rozstavit, myslím si, že to bude nějaký. Žralo jde po tobě. Jo, jde, opravdu. Ne, to už je moc daleko, já tady nemůžu takhle tak plavat bez těch ploutví nebo bez něčeho, co prostě mi tady přidá rychlost. Dobrý na plavání. Pojď. Jo. Asi na to serem tady. Pojďme prosím tě odkotvit loď, potřebujeme dřevo teďka. Dobře. Potřebujeme dřevo, aby já jsem mohl ještě udělat ty palmy, nebo respektive ty záhony na tu palmu. Yes. A taky rozšířit zase vor, že jo, protože prostě... Kapten, plujem! Odkotuj to! Výborná práce, tak jo. Pojďme tady. Já tady lupnu vodičku. Vítr jde naším směrem, kapitáne! To je dobře, důstojníku! Zasadíme brambůrky, protože potom si chci udělat Bohemia v tady firmu. Aha. Jsi mi vypil tu vodu, kterou jsem chtěl zalít ty brambory, vůbec, já tě nevypil sejmu. Jsem ti tu vodu. Ale stejně tě sejmu. Vole. Tam nebyla ta voda. Nesejmeš, protože tam nebyla. Nebyla tam ta voda? Ne. Dobře. Tak, návnady, nebo respektive ryby už nebudeme tak nějak potřebovat. Já jsem mimochodem nalovil 5 makrel, takže já je tady, všechny je tady lupnu na ten grill. Super. Ochu, 3 ryby najednou, to je úplně muah. Tak. No. A já se asi budu starat zase o kuchyň. Určitě, já držím směr. Kámo, ty jsi jaký kuchař, vole. Ne, asi to jsem já. A doufám, že najdeme nějaký silnější proud, protože tady vůbec není teď momentálně. Není? Ne. Já mám další recept. Vegetable stew, máme vegetable. Fruit compote, fish stew a já tady dám vegetable soup. Což je pravděpodobně 4 řetkvičky nebo 4 brambory a máš vegetable prostě polívku. Hezky. Tak to je mega dobrý. Tak, já tady dám nějaký do pece. Tyhle ty věcičky. No a chtěl bych tady s váma dneska dát vlastně lepidlo do našeho research tableu, co se nám všechno vlastně vyzkoumá, že jo? Dáme research. Pojď. A můžeme empty bottle. Milda asi kouše do toho. Jo. Mildo, já tě vidím. Tak pojď. Wow, teďka jsem viděl vnitřek žraloka třeba. Jsem viděl zuby zevnitř. Co tam měl, prosím tě? Nějaký oplatčíka? Zuby zevnitř a bylo to velice děsivý, dámy a pánové. Všichni si to stopněte, vraťte si to a dejte si to tam, jako hodně zajímavé to bylo. Takže tady máme nějakou flašku, můžeme dělat, tu nám možná obou dvou udělám. A že tady je přímo na ní napsané, že dokáže být naplněna hodně vodou, nebo respektive více vodou, takže myslím si, že to bude jak kdyby druhá náhražka za ten kelímek. Rozumím. Který my máme od začátku plastový. Potom tady můžeme basic bow, shoots arrow roundly, where it pointed, jasně. Racku, ty zasranej kámo, úplně mě štve už tady ten CJ. No, takže kam namíříš luk, tak tam to bude střílet. Super. Nevím, proč je to napsaný jak pro, vole, totální lobotomy. No a samozřejmě můžeme cooking pot, který nám později vlastně pomůže v tom, aby jsme si mohli dělat jídla v tom, že jo, takže já rozjedu svůj kuchařský skill. Kam pěkně. A pohoda. Luke, vidím 2 soudky vepředu. Já, mě se chce pít. To by se chce pít? Dejte mi napít. Jako nemusíš nám tady říkat zrovna, na co máš závislost, jako tvojí nějakou... Ano, ano.
Co, dva soudky. Dva soudky, plachta. Ano, tenisí whisky, prostě. Nemám zakotvit, ať ty soudky doplou k nám. Neboj se. Hochu, já hrozně rád tu kotvu vidím. To nebudeš, je prostě to je moje práce, kam. Bytelná konstrukce. Kapitán jako nemá nic dělat, takže máš smůlu, vole, prostě. Dobře. To jsou moje hračky. Dobře. Kapitán vaří. OK, tak jo. Nechám to na tobě, nechám to na tobě, já tady rozstřídím, tady máme truhlu na veganské věci. Jakože prostě čistě jenom melouny a manga a brambory a luxus je teď plujem tím směrem, kam potřebujeme dopředu tou lodí, abys nám pozbíral ty suroviny. To je prostě ten plukovník to tam zandál. Kam pořád si tu bude plec, vole, důstojník, chápu. Tak vole, ty jsi plukovník a i důstojník, vole, tak co jako na to mám ti. Dobře, ale já jsem plukovník kam v Call of Duty, ale tady, ty vole. Oga. Tak já se tady najím pěkně. Já se tady napopkám. A my jsme si teda otevřeli tady hromadu věcí, naučil jsem se to a já chci udělat ty flašky. Ty flašky myslím si, že nebudou stát moc věcí. War na pravom oku, Captain! Otočte tam plachtu! Otáčím, Captain! Messie, otočte tam plachtu. Tak. 6 plastů a 4 chaluhy. To se mi nelíbí. Takže dobře, takže uděláme minimálně jednu flašku. Je to tak, jednu flašku uděláme určitě, anebo klej a můžeme si udělat a very good bowl. Ale nevím, jestli flaška, ale je to v té kolonce tady těch nápojů, takže myslím si, že zkusíme si udělat. Pracek! Dobrý. Když tak, jo, já si to tady uděláme, osvěžím tu, za chvilku brambůrky. Ale teďka chci si vzít klej, ten byl někde tady, jsem ho tady někde možná dával, kecám, dával jsem ho tady na druhou stranu, ten kdo se napálil, určitě dejte like. OK, udělal jsem si misky. Tak a teďka jsem zvědavý, 4 misky a můžeme si je naplnit. Jo, kdyby tam bylo něco, který, nebo respektive, kdyby tam byla voda, která se dá samozřejmě přepést. Taková ta voda čoma drží nad vodou. Přesně tak. Hochu, ale moře se rozbouřilo. Moře se rozbouřilo a jako Thor se prostě vsteká, za chvíli začne být svým kladivem do anvilky a bude to špatný. Tak, já se tady ještě napapkám. Ne, kámo, já se vůbec nechytám. Ale vůbec se nechytáš? Vůbec čeho se nechytáš? Kámo, ostrov na levou oku! Dobré, toč tam plachtu. Ne, vůbec nech to být, nejdřív bereme ten dvor. Co, nešoj na to, vypadni kapitále. Ne, já jsem na to vůbec nešel. Co si myslíš, Morgane, vole? Morgan Freeman, vole. Tak, seaweed. Tak, teďka jsem chtěl zkusit naplnit ty kelímky. Dobrý, takže tady tyhle kelímky budou asi pravděpodobně na ty jídla nebo na ty pokrmy, které budeme moct dělat později. Ale teďka to zatím nejde, takže já je tady uklidím. Já jsem si to původně myslel, ale nechtěl jsem to říkat, samozřejmě nemyslel, jo, kecám. A chtěl jsem si tady vzít ty plasty, už mám ty chaluhy předělané, kde jsou ty plasty zase. To budou, jo, jasný, poslední čestka, to je klasika. A udělám si flaštičku, tak pojď. Flaštička, fresh water. What, kámo, ty si do té flašky můžeš dát. Teďka jsem si dvakrát nabral a mám na dvě napití. Pěkně, vole. Kapitán, kotva dole! Výborná práce, tu už jsme u voru, jo. Jsou srandu. Ne. Tak to je mega hustý. Beru to, mám všechno, mám všechno. Hej, tady je plot, já to nemůžu vzít, ten, víš co. Plot. Kapitán, Miloš, tady. Nejde to vzít? Nejde to vzít. Dobrý, tak se já jsem to ještě zkusil se Kirkou, ale nejde. Opravdu nejde. Tak já mám Miloš každopádně prokousnul ten, tak když tak jestli by si mohl být dobrý, jo, a udělat tam určitě, další určitě. Já to opravím, akorát prvně stěžím ještě tady stromečky naše. OK. Já za chvilku udělám taky flašku normálně. Směr levovo, kapitán, jeho východní západ. Jeho východní. Směr ostrov jsem chtěl říct. Teda. Parádička. Hochu, mega mě to baví, ty vado, jak prostě teďka už máme tady. Kapitán! Co je? Napravuje soudek! Já se obětuju! Kámo, nemůžeš mi říkat pořád. Pobytuju se, pojďme na to! Soudek! Ne, kámo, on pluje pro jeden soudek. Ty vole, ale soudek, kámo! Kapitán, otoč to! Je tu žralok! Já to si v kostech miluju kousnenou, já nebudu moc plavat na nožičkou. OK, pluju na tvůj směr, zdá kapitán, se. Kapitán, je tma a já tě nevidím. Jau, kurva, mám po boku! Já si prdel, hlubu ty umřeš. Kapitán! No, pluješ na zpátek, pojď, dávej to, dávej to. Kámo, obětoval jsem se pro nás, obětoval jsem se. Je to dobrý, bylo tam aspoň třeba diamanty, nebo třeba... Nemůžu dýchat, co jsi říkal? Nebyl tam třeba, já nevím, telefon, vole, že bychom si zavolali, vole, helikoptéru. Telefon tam nebyl, kámo, ale mám pant udělaný. Máš pant? Tak to je skvělé, ten udělám ti z jednoho železa. Nevadí, pohoda, Ryša se obětoval. Ty jsi prostě jakou zastavit. Obětoval se prostě, on je takový obětoval. Kapitán, směr ostrov!
Hochu, řeknu ti, teďka jak jsem skopal ty stromy, tak mi to dalo jenom jedno semínko, nevím čím to mám těžit, aby mi to dalo prostě všechny semínka zpátky. Zkus zjistit, dáme panu, jestli to víte, tak nám to každopádně napište do komentářů. Určitě. Stejně jako stejně jako další rady jsem. Přesně tak, dívej se, já tady zasadím dvě palmy a jedno mango. Pěkně. Protože mango už teďka můžeme taky sázet, a mango mi myslím taky strom, jasné, mango je taky strom, paráda. A teďka navíc prší nebo neprší, ale přelejívá se nám přes příď normálně ta voda, ale nezalije to, nevadí, ona je to vlastně slaná voda, takže by to akorát chcíplo, vole, viď? To 100%, to si budem povídat. Počkej, můžu to zalít tady z týhle flašky, můžu, kámo, no tak to je běs, dámy a pánové. Tak to je běs. Dámy a pánové, abych to viděl dneska pro ukončení tady tohohle z toho dílu, každopádně udělali jsme si flašku, udělali jsme si samozřejmě, nevím, jestli kotvu jsme si udělali už kotvu, minule. Ne, kotvu, co kladíš, kotvu jsme si udělali. Samozřejmě rozšířili jsme tady naši stromovou farmu, určitě ji uděláme i tady na druhé straně. Samozřejmě nejde všechno udělat hned a jako budeme se snažit co nejdřív prostě to udělat, takže... Proto se těšte na další díl. Určitě nám dávejte rady, protože rady já si cením, my tady tohle tu hru hrajeme v téhle fázi úplně poprvé, takže určitě budeme rádi za všechny další věci. Třeba na co jsou ty misky, já si myslím, že to je na jídlo. Tady je napsané, že je to velice dobrá miska, ale jako to, že třeba já nevím, by tam napsali třeba, že si do toho můžeš udělat jídlo, debile, okay, nebo... Počkej, jak? Je to kurva dobrá miska. Je to jako hodně dobrá miska. Je to hodně tak. Dobrá miska. Nic lidi, mějte se, to bude dneska všechno a příště si prolutujeme tamhle ten ostrůvek, takže se mějte a čau. Bacha na dobrý misky. Přesně tak.